Čau, jsem dnešního videa, já akorát teďka letím na autobus. Před chviličkou jsem teda musel jít do místní základní školy, ale mě nevadí, když na mě pokřikujete, ale jako když se to pak změní na urážky typu debilé, to si myslím, že už je trošku přes čáru, takže jsem tam vlítnul za Honzou, za Bicarem a poprosil jsem ho teda, jestli by se na to mohl nějakým způsobem podívat, protože si myslím, že tohle to už je opravdu přehnaný. Jako od, nevím, 13-letých, 14-letých děvčat, můžete mě to když tak říct normálně venku, když se vidíme a nemusíte někde křičet schovaný, hele, ve škole. Myslím si, že se potkávám často s každým, takže není problém jako mi to říct. No a teďka akorát letím na autobus, protože potřebuji něco zařídit v Trutnově. Takže dneska to bude spíš z výletu. Zrovna tak dobře víte, když třeba někdo řekl čau rochu ze školy, tak jsem klidněji zamával. Já mám s tím fakt žádný problém, jako když se lidi chovají slušně, ale jako každý den nebo obden na mě křičet nějaký urážky, to si myslím, že je opravdu přes čáru. Jako my jsme to dělali taky, že třeba jsme něco halekali ze školy, ale ten dotyčnej se taky hnedka na té silnici otočil a šel na nás a samozřejmě, že jsme si to potom u učitele vypili. Jo. Takže říkám, normální věci mě nevadí, nemám s nima žádný problém, ale nechat si každý den nadávat, to fakt ne. Jsem říkal pravý poledne, mám ještě do odjezdu skoro 40 minut čas, si udělat zmrzku, tak jsem si dal tamhle za tím sloupem v podloubí zmrzku a jsem to tam diktoval a docela jsem koukal, no, když jsem platil kopeček za Hrvatsku, tyjo. Ale zase jako stálo to za to, zmrzlina opravdu výborná. To tam přímo tuším dělaj. Teď nevím, jestli tam je nějaký Jugoslávec přímo nebo kdo. Vím, že to tenkrát někdo takový měl. Thank you.
Tak, já jsem dorazil z města, najedl jsem se, potom jsem zaběhl do restaurace za kamarádkou a zároveň provozní na kafčo. Dokonce jsem kontaktoval i člověka, respektive je to mladý hošík, já nevím, jestli mu je 14 nebo 13, který na mě pokřikoval debilé z té školy. Údajně paní učitelce řekl, že křičel na ptáka na stromě. To je jedno. Hele, já nevím, jestli na to koukáš, jo. My jsme to dělali taky. Taky jsme pokřikovali z oken, ale vždycky jsme viděli, kde je nějaká mez a určitě jsme neřvali na člověka, který byl od nás o 25, 26 let starší debile. Jo, tak to určitě ne. To je jako opravdu, si myslím, že tohle to bylo jako přes čáru a myslím si, že se tady v obci potkáváme, takže pokud se ti na mě něco nezdá, tak klidně mi to může říct, jako až se uvidíme. Nemusíš jako křičet někde schovaný ze školy. Jo? Že to asi tolik. Pokud by se to samozřejmě opakovalo, tak já se prostě otočím na patě a do té školy půjdu znovu. Jo? Protože myslím si, že jsem ti to řekl takhle slušně a já bych to asi nehrotil. No, jinak mě přišel docela zajímavý e-mail od člověka, který psal, že sleduje tyhle videa, že se mu líbily videa z auta, že byly dlouhý. Jestli by se nemohl třeba točit jednak videa delší a jednak videa častěji. To znamená třeba zase každý den. Nevím, já jsem nad tím tak přemýšlel a říkal jsem si, jestli vás nudit každý den nějakýma svýma blábolama. Fakt nevím, jako. Myslím si, že o nějaký moje bláboli by asi velký zájem nebyl. Takže spíš vždycky akorát, tak když někde vyrazím, tak bych se snažil udělat nějaký video z výletu. Samozřejmě, když bude něco zajímavého, nějaká zajímavá událost, tak že bych mohl natočit třeba něco tady od stolu. A samozřejmě i strašně fajn, že si napsal, že si dal nějaký podnět, jo, co by se mohlo dělat. To samozřejmě ocením i od ostatních, i budou mít nápad, já nevím, třeba rozeber tohleto nebo tamhleto, vyjádří se k tomuhle, mluv o tamtom. Samozřejmě, když by někoho to zajímalo v mém podání, tak určitě s tím nemám problém. To mě třeba zrovna připomnělo, když někdo dá na facebookovou skupinu o youtuberech, že natočil video a vyjádřil se, já nevím, k nějakému problému, jo. A když mu tam prostě píšou lidi, hele, to už tady bylo 100krát, jo, o tom snad dělá video úplně každý, ale když se nad tím člověk zamyslí, jo, tak přece každý tvůrce videí chce natočit svůj názor na to na svém kanále. Jo. Takže prostě to, co tam koliká komentujou, je podle mě prostě blábol, protože tu konkrétní věc já jsem prostě na svém kanálu ještě nerozebíral pro lidi, kteří sledují mě. Jo. Ale s tímhletím se opravdu člověk hodně setkává, že přesně tohle to lidi píšou. No, to už tady bylo 100krát, jo, zas další.
Takže tak. Uvidím, no, já nad těma videama popřemýšlím, co by se třeba ještě dalo. Je blbý, že v komentářích nemám takřka žádnou zpětnou vazbu, že tam vždycky píše několik těch skalních. A samozřejmě říkám to od jak živa, uvítal bych každý podnět, každý nápad, jako vítám fakt všechno a jsem určitě pro, jako když někdo s něčím přijde, tak se ten nápad pokusím uvést v realitu. Jo. Takže tolik asi k tomu dnešku. Venku zase prší, ale po těch vedrech je to potřeba, no. Takže doufejme, že bude zase líp venku a já doufám, že nebudu dlouho bez bod, protože dneska jsem byl v tom městě a jako z těch sišmajdaných bod mě akorát tak bolely nohy, takže taky doufám prostě v to, že s těma botama se to vyřeší nějak rychle a abych měl zase v čem pořádným chodit. To by bylo z pondělka. Mějte se zatím fajn. Čau.